na Silvestra se hraje v Chlebičově tradiční utkání ženati svobodní. Před zápas hráli mužstva 40-tnici, 50-tnici. 40-tnici vyhráli 3-1. Je to u nás každoročně takové zakončení fotbalového roku. Nikomu se nic u toho utkání nestane. Je to v takové přátelské atmosféře, takže já si myslím, že to je opravdu pěkné zakončení toho našeho fotbalového roku. Hrajeme už několikátý ročník ženatí svobodní. Hlavně to byla remíza, letos po poločase prohráváme 2-0 a je vidět, že několik svobodných se letos oženilo, kteří loni byli klíčovými postavami u nás. Myslím si, že ještě tak dostaneme ze dva kousky, ale budeme se snažit, aby jsme letos zdorovali a příští rok se určitě namakáme a ty ženaté porazíme. Toto utkání už má patřičně vyšší úroveň, protože hrají tady většinou aktivní hráči, hraje se dvakrát půl hodiny, potom si zajdou na nějaký čaj, nějaké pivko a každý utíká domů, tak aby strávil Silvestra doma se svojima rodinama.